Dobrý den. Česko. Ach, bože, Česko. Moje láska na první, druhý, třetí a stý pohled. Česko. Není to velká země. Je ale hmatatelná. Jaksi objímatelná. Že vlastně je to země, které se zdánlivě můžu dotknout prsty. Česko je země, kterou mám mimořádně rád. Nicméně je to také země, kde jsem nevyrůstal. Před 8 lety jsem vlastně neměl ponětí, co to je Česko. Jasně, věděl jsem, že Česko je nějaká země ve střední Evropě. Tehdy jsem asi tušil, že ve východní. Není to pravda, vím to. Věděl jsem, že je tam Praha, ale netušil jsem vůbec nic. Tím to opravdu haslo. Narodil jsem se v Rusku. Ve městě Ufa, které vlastně je velké, má 1 000 000 obyvatel, ale neví se o Ufě vlastně moc. Vyrůstal jsem v Rusku a od své puberty přibližně jsem se tam necítil úplně nejlépe. Těch důvodů byla opravdu celá řada. Ale ten nejrelevantnější v kontextu toho, o čem dneska budu mluvit, je ten patriotismus, který ruský stát, který již tehdy byl militantní a autoritářský, prezentoval lidem jako odpor vůči zbytku světa. Odpor ke zbytku světa. Ten patriotismus se mi strašně nelíbil. Bylo mi tak 14-15 let. Neměl jsem z toho radost. Jako řešení jsem si vybral kosmopolitismus. Říkal jsem si, jsem zřejmě kosmopolita. Předpokládám, že hranice jsou prostě lidský sociální konstrukt, tak proč bych se měl stotožňovat s nějakou zemí? Já jsem přece světoobčan. Takže budu se stotožňovat s celým světem, anebo se vůbec ničím stotožňovat nebudu. Dobře, tato myšlenka potrvala několik let. Předpokládal jsem, že budu bydlet tam, kde mi bude zkrátka dobře. V 18 letech, psal se rok 2014, konec podzim, a v 18 letech jsem se přestěhoval do České republiky. S myšlenkou toho, že jsem světoobčan. Přestěhoval jsem se a jako každý člověk, kdo se přestěhuje do jiné země, jsem začal všechno se vším porovnávat. Porovnával jsem stav infrastruktury, památek, ale samozřejmě také fungování sociální mobility nebo stav občanské společnosti. Ty rozdíly byly samozřejmě propastné, neskutečné. Porovnával jsem všechno a spoustu věcí jsem se dozvěděl. Ale možná hlavní věc, kterou jsem procítil, byl jiný patriotismus. Bylo vlastenectví, které nepředpokládá konfrontaci. Bylo vlastenectví, které vlastně znamená lásku, sounáležitost a jakési občanské uvědomění. Ten patriotismus nebyl toxický, to jsem byl překvapený, že takový vůbec existuje. Ale existuje. V Česku jsem ho poznal. Od té doby jsem pochopil, že žádný kosmopolita prostě nejsem. Že pocit, že mám někde domov, že se s něčím stotožňuju, je pro mě klíčový, zásadní. Vlastně v tom Česku jsem se dozvěděl, že nikdy jsem nebyl světoobčanem. Že vlastně bylo to tak trochu asi trauma, které vzniklo pomocí těch propagandistických metod, které v Rusku byly hojně využívány už i před 10, i před 12 lety. Od té doby jsem se rozhodl, že se budu stotožňovat s Českem. Ale, jasně, člověk se rozhodne, ale to je věc, kterou máme všichni hluboce uvnitř. Je zakořeněná v nás neskutečně hluboko. Cítil jsem, že je to kostrbatý. Že vlastně ano, považoval jsem Česko, vědomě jsem považoval Česko za svoji vlast, říkal jsem ano, já jsem součástí Česka, Česko je součástí mě, ale zároveň
bylo tam pár zádrhelů. Nejdříve jsem neměl pocit, že mám právo kritizovat cokoliv, co se děje v Česku. Říkal jsem si, Česko mi otevřelo dveře, já jsem tady a nemám právo vlastně, necítím se být oprávněn kritizovat cokoliv, co se děje v České republice. Je to vlastenectví, nebo je to pocit, který cítíte vy, jako lidé, většina z vás možná se tady v Česku, kteří se tady v Česku narodili? Předpokládám, že ne. Potom časem jsem pochopil, že ta sounáležitost, ta láska a to stotožnění se s něčím neobnáší pouze pozitiva. Že vlastně nemůžu říci naše Šumava, naše Praha, naše sametová revoluce, aniž bych zmínil naše korupce, náš sexismus, naše pasivita. Ten patriotismus nebo to vlastenectví, které vnímám a cítím, je to součástí jaksi všezahrnujícího celku. Neobnáší to pouze nadšení, pozitiva, protože láska může bolet. Procítil jsem, že jsem součástí nejenom Česka, ale také Ruska, protože nemůžu zapírat, že jsem se tam narodil, že jsem tam strávil 18 let svého života. A to stotožnění se v tomto případě není vůbec jednoduché. Ta tíha jsou náležitosti s Ruskem, obzvlášť teď, ale vlastně i předtím, byla takřka neúnosná. Ale pojďme se vrátit k tomu, k trošku pozitivnější stránce věcí. Pojďme se vrátit k tomu, jak to cítím teď. Jakým způsobem vnímám Česko? Jak se dívám na sebe v kontextu České republiky? Chtěl bych vám to ilustrovat na pár čerstvých příkladech nebo příbězích. První se odehrál minulý pátek. Píše se minulý týden. Konec minulého týdne. Jdu po pražském Starém městě. Bydlím v Praze, ta je nádherná, ale v Brně jsem studoval, to je krásné taky. Jdu po Starém městě. Zastavili mě dvě slečny a dali mi nějaký plakátek. Čtu. Symfonický orchestr studentů z Nizozemska. Koncert. Vstup zdarma. Nejsem sice největším fanouškem symfonických orchestrů, ale když vstup je zdarma, tak teoreticky to nezní špatně. Tak jsem tam šel, protože vlastně vážím si akademické hudby, akorát moc neposlouchám. Takže přišel jsem na ten koncert, sednul jsem si, otevřel jsem program, čtu. Nizozemští studenti budou hrát Janáčka. Bože, úplně mě rozzářilo. Říkal jsem si, bože, studenti z Nizozemska budou hrát Janáčka. Viděl jsem vilu Janáčka, když jsem studoval v Brně každý den. Bože, to je tak krásný. Úplně jsem se usmíval a když hráli, tak jsem skoro brečel, protože krásný to bylo. Ach, další věc. Když se konal ten koncert, tak jsem furt přemýšlel, bože, Nizozemsko, to je tak úspěšná země. Genderová rovnost, poměrná aspoň nějaká. Ekonomická situace výborná. Městská cyklistika, bože můj. A prostě spousta věcí, kam jsme ještě nedosáhli, nebo respektive před námi je dlouhá cesta, abychom dosáhli úrovně, na které se teď nachází Nizozemsko. Ale zajímavé je, že když jsem o tom přemýšlel, tak ani na vteřinu jsem se nezamyslel nad tím, že jsem si vybral špatnou zemi, nebo že bydlím v nějaké prostě špatné zemi, nebo že se mi ta země nehodí. Vůbec. Stejně ten pocit, že je Česko krásné, úžasné, dechberoucí, absolutně, je ve mně tak pevný, že toto, když vidím
zemi, která je možná ještě úspěšnější, tak toto u mě vyvolává jenom motivaci, jenom ještě větší inspiraci. Říkám si, Ježíši Kriste, budou komunální volby, budu stát s plakátem. Stojím s plakátem, mimochodem často poměrně na mostě legií. Tak říkal jsem si, budu stát fakt každý den, protože musíme to změnit, musíme se rozvíjet ještě intenzivněji. Takže to mi dalo motivaci. A třetí věc. Když jsem vycházel, když už koncert vlastně skončil a když jsem vycházel z té budovy, bylo to České muzeum hudby na Malé Straně. Vycházel jsem. Téměř noční Praha, vlastně pozdní večer. Ulička na Malé Straně, po níž jede Tatra. Krásná. A v dálce vyčnívá věž kostela svatého Mikuláše. Úplně jsem vyšel sem a říkám si, Bože, měl jsem husí kůži normálně, jako vždycky mám husí kůži často. Tak když jsem procítil tu krásu, tak jsem si říkal, Bože, je to nádherný, ale ne proto, že já to vidím, ale proto, že to uvidí ti studenti, co vlastně přijeli do Prahy na jeden, na dva dny a odvezou si domů ten zážitek z našeho krásného hlavního města. Bože, toto mě fascinuje nejvíce. Ne, že já to vidím každý den, sice jsem nadšený furt, ale stejně, mám tu možnost. Ale fascinuje mě nejvíc to, když to uvidí někdo další. Když vlastně přijede do Česka na jeden, na dva dny a uvidí to, že bydlím ve městě, které může nadchnout každého. Jsem přesvědčen, když někoho nenadchlo, tak možná neviděl všechno. Další, poslední závěrečný příběh, který jsem zažil minulý víkend. Jel jsem z Prahy do Brna, na kole, jezdím na kole často, je to jenom 250 km, dá se to stihnout za dva dny, takže jsem vyrazil, bylo krásně, úplně zahájení sezóny, tak jsem jel. A viděl jsem po cestě tak nádhernou krajinu, malebnou, alegoricky, mimochodem vyjadřující celou podstatu Česka vlastně. Ty kopečky jsou krásné, abychom se mohli kochat, ale jsou vlídné, mají lidské měřítko, že můžeme je zdolat. Že vlastně viděl jsem tu Vysočinu, kochal jsem se, měl jsem také slzy v očích kolikrát třeba, když jsem jel po Vysočině, tak to je nádherné. Tak jel jsem a říkal jsem si, Bože, to jsou tak nádherná místa. Jsou to tak malebné vesničky, tak úžasná města, třeba Havlíčkův Brod. Spal jsem tam. Bylo to krásný. A pak jsem si říkal, ale není to krásný, protože je to, není to pro mě krásný, protože je to krásné objektivně. Je to krásné objektivně, ale není to ta podstata. Ta podstata věci spočívá v tom, že je to krásné, no protože je to tady v Česku. No protože Česko je přece součástí mě a já jsem přece součástí Česka. Tak proto je to tak krásné. Ano, objektivně je to krásné, ale nádherné je to proto, že se nacházím v Česku i sebe. Že to je prostě součást mě. Vedu blog, který se jmenuje Deník cizince. Ono se to tak sice jmenuje, ale nejsem si úplně jistý, jestli už je to správný název. Možná tento název už patří tak trochu do nostalgie, možná je to historický název, protože nevím, jestli se cítím být v Česku cizincem. A opravdu si myslím, že i kdybych zítra odjel z České republiky a nikdy bych se nevrátil. Bože, nestane se to. Ale kdyby se to stalo, tak furt, když se budu dívat na sportovní utkání, když se budu dívat na Eurovizi nebo na cokoliv jiného, tak budu fandit Česku. Když uvidím nějakou uličku Masaryka v nějakém městě někde v Evropě nebo ve světě, tak si řeknu, Bože, ulička Masaryka, to je tak krásný. A když potkám nějaké Čechy, v Římě, v Paříži, tak jim prostě řeknu dobrý den, i kdybych už tady nebyl. To je asi osud a to je můj příběh vnímání Česka v kontextu mě a vnímání sebe v kontextu Česka. Konec. Děkuju. Bravo.